Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představíme společnost pro zdravé rodičovství Aperio. A povídat si budu s PR specialistkou Terezou Kochovou. Paní Kochová, hezký večer. Hezký večer. Společnost pro zdravé rodičovství. Rodičovství, vztahy, děti, to jsou všechno vážná a mnohdy i důležitá, velmi důležitá témata. Vy se věnujete ve své organizaci všemu možnému. Od porodu, přes výchovu, přes rozchody rodičů, až po náhradní mateřství. Tak co všechno vlastně vaše organizace dělá? Tak my jsme tady pro všechny rodiče od těch nastávajících až vlastně takový průvodci rodičovstvím od toho narození až po nějaké ty náročné situace, jako je třeba rozvod. Takže podporujeme vlastně také rodiče na té jejich cestě. A takovou jako hlavní, nebo jednou z hlavních činností je naše bezplatné poradenství. To je právě pro rodiče, kteří řeší nějakou náročnou situaci. Pak pořádáme různé podpůrné programy, teď hlavně pro rozcházející se rodiče a pro solo rodiče. No a taky děláme různé předporodní kurzy, soustředíme se i na témata, jako je porodnictví. Takže vlastně cokoliv rodiče řeší na té své cestě, tak u nás najdou nějaké informace nebo podporu. Začínáte už na začátku, tedy před porodem. Hmm. Máte kurzy a semináře pro budoucí maminky, ale zároveň nabízíte také průvodce porodnicemi. Tak o co se jedná? Tak průvodce porodnicemi, když to řeknu úplně jednoduše, takový jako internetový vyhledávač, kde se vlastně najdete porodnici, která vám nejvíc vyhovuje podle vašich kritérií. A funguje to tak, že pokud si zvolíte pokročilé funkce, tak si můžete srovnat tři porodnice, třeba, které si tam zadáte. Zadáte si tam ta kritéria, která jsou pro vás důležitá, jako třeba kontakt kůže na kůži po porodu, různá tady ta, jako jestli to ta porodnice nabízí. A vyjede vám vlastně nějaký jako potom souhrn dat, jak která porodnice splňuje ta vaše kritéria. A ta data získáváme jednak od rodiček, které už mají porod za sebou a můžou právě na stránkách průvodce porodnicemi vyplnit formulář ohodnoťte svoji porodnici, kde se jich ptáme vlastně na to, jak ten porod probíhal a na všechny ty body. A zároveň se snažíme získávat i oficiální údaje z porodnic. Takže od těch, které nám jsou vlastně ochotné poskytnout, tak je tam také zadáváme do toho systému. Takže je to vlastně z obou stran jako informace. No a pak samozřejmě záleží, kolik těch dat máme, takže čím víc těch dotazníků nám rodičky vyplní, tím jsou ty informace přesnější potom. No. O jakou porodnici je třeba v Praze největší zájem, která splňuje ty náročná kritéria? Tak to nevím, jestli nám úplně takhle schopná z hlavy říct. To je na mě docela těžká otázka. Na to máme kolegyni odbornici, která se tím zabývá. No, takže pak fakt záleží na tom, co ty rodiče preferují, no. A podle toho. A co tam třeba vybírají? Vy jste to zmínila už ve zkratce, tak co konkrétně má ta maminka, má vlastně jakoby na výběr, co se vybírá? No tak tam se dá toho jako vybrat spousty, ať už je to třeba, jestli je možnost třeba samostatného pokoje, nějaký jako i přístup k tomu porodu, jestli třeba se nechává běžet co nejvíc jako volně podle těch fyziologických procesů, jak moc do něj třeba zasahují, jestli si může vybrat polohu při porodu, jo, takovéhle úplně jakoby konkrétní věci. Děkuju pěkně. Máte také pro rodiče e-book Těhotenství zdarma, který je ke stažení vlastně, tak o čem ta knížka je? Je ke stažení zdarma, jako e-book i jako audiokniha. A je to opravdu obsáhlá publikace, která je, myslím si,
jako skvělá příručka pro všechny těhotné, protože tam vlastně je popsáno od začátku těhotenství, jak jakoby po trimestrech, jaké jsou příznaky, jaké jsou třeba nejčastější problémy, jsou tam i tipy na to, jak je řešit, jak si pomoct. Pak je tam popsáný jako průběh porodu. Císařský řez, jak probíhá, co se děje v 6 nedělí. Takže opravdu jako od A do Z těhotenství popsané skvěle, že máte při ruce prostě skvělého pomocníka. No. Věnujete se také náhradnímu mateřství, které vlastně u nás není legislativně úplně ošetřeno, respektive platí zásada, co není zákonem zakázáno, je povoleno. Jak vlastně to náhradní mateřství v praxi funguje? My vlastně až tak se na něj nespecializujeme, jakože bychom vyloženě s tím nějak do hloubky zabývali, ale máme právě průvodce zákony pro rodiče, kde je tomu věnovaná jedna kapitola, kde právě popisujeme to, co jste vlastně řekla, jak to je z právního hlediska s náhradním mateřstvím, které u nás v České republice je v takové jako šedé zóně. Takže my tam popisujeme vlastně veškerá jako úskalí, která mohou nastat, pokud se proto ten pár rozhodne, co musí zvážit, a pak samozřejmě jako je možnost využít naší právní poradnu, doptat se na nějaké věci, ale jako nejsme vložení jakoby poradna. Vím, nemyslela jsem to tak, spíš jako, že téhle instituci toho náhradního mateřství se v České republice moc organizací nevěnuje, ale vy tam vlastně máte tu možnost toho právního poradenství, případně vysvětlujete, jak to v praxi funguje. Tak to jsem spíš jako chtěla poukázat na to, že jste jedna z mála organizací, která se tomu věnuje v České republice. Tak je to, jak se říká, jsme tu pro rodiče ve všech různých situacích, takže i tohle je jedna z nich, kterou můžu řešit, tak proto jsme to nevynechali, tohle téma. No. Super, děkuju. Posloucháte pořád Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme Společnost pro zdravé rodičovství Aperio a povídám si s Terezou Kochovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si představujeme Společnost pro zdravé rodičovství Aperio a povídám si s Terezou Kochovou. Paní Kochová, já jsem si na vašich internetových stránkách přečetla, že skoro více jak 45% se rozvádí rodičů, manželství, dojde vlastně k rozvodu, což je poměrně vysoké číslo, ale vy s rozvody a s rozchody pomáháte, tak jakým způsobem? Tak úplně jako první pomoc, pokud to někdo začne řešit, tak bych zmínila linku pro mámy a táty, na kterou vlastně rodič, pokud se ocitne opravdu nějaké akutní krizi, může zavolat, což třeba jako rozvod je, nebo když se to dozví, nebo začne to řešit. Takže určitě skrze naše poradenství. A potom samozřejmě tomuhle tématu se věnujeme víc do hloubky právě díky našemu programu Rozchodem rodina nekončí, který pořádáme už vlastně opakovaně. A je to určeno rodičům, kteří právě tím obdobím procházejí, i jejich dětem. Do toho programu se můžou přihlásit buď oba rodiče, nebo jenom jeden z nich, a děti do 18 let, pro které je tam přímo speciální dětská skupina a pracuje s nimi taky psycholog a s rodiči zvlášť taky. A vlastně cílem je to, aby ty rodiče se spolu naučili komunikovat i přes to, co řeší. Naučili se dohodnout a vlastně myslet na to, aby byli v pohodě děti, aby to zvládli co nejlíp. Takže to je cílem toho programu a vlastně máme ohlasy od účastníků, že většinou se nám to daří, že většina je opravdu odchází s tím, že ta komunikace se výrazně zlepšila a že můžou fungovat i po tom rozchodu jako rodina.
Jaké je procento těch zájemců, nebo kolik třeba zájemců se vám přihlásí za jeden měsíc, nebo kolik se účastní toho programu? My většinou ten program pořádáme tak zhruba dvakrát do roka. A je tam vždycky nějaký omezený počet účastníků. A jako většinou, co máme zkušenost, tak třeba častěji se nám hlásí ženy, muži méně, s těmi je to složitější většinou, ale my vlastně ten program nepořádáme sami, abych nezapomněla, tak my ho pořádáme ve spolupráci s Ligou otevřených mužů. Takže je to taková jako společný program. A jako těch zájemců máme pořád dost. No. Je o to zájem, o tenhle program. Protože vlastně jako v České republice není moc takových programů, které by se soustředily na ten proces toho rozchodu. No, mně jde spíš o to, že vlastně, když se k vám ty rodiče přihlásejí do toho programu, tak už mají nějakou vnitřní sebereflexi. Vědí, že jeden nebo druhý nebo oba dělají něco špatně, což si myslím, že je vlastně už poloviční úspěch. No, to máte asi pravdu, že se přihlásí, jako, když to řeknu, na dnes je uvědomělý rodič, který jako ví, že to chce zlepšit, to určitě. A ono to, ono ty zájemce ještě procházejí takovým, jako, ne, nechci říct, jako výběrovým řízením, ale když se do toho programu zaregistrujete, tak vlastně ještě se vám ozve koordinátorka a ještě s vámi proběhne nějaký jako vstupní pohovor, jestli opravdu se do toho programu hodíte, jako jestli třeba nejste úplně v nějaké jako patologické třeba situaci, kde jako domácí násilí a podobně, kde už je potom třeba jako potřeba jiný trošku zásah, než děláme my, takže nebereme úplně jako nějaké speciální případy, když to řeknu takhle jako hloupě. Tam už je potom asi psycholog, psychiatr, odborník. Tam už je potřeba odborník. Trošku jiný, jako jiná práce, než děláme my. No. Pomáháte také solo rodičům? S čím? Teď aktuálně vlastně můžu zmínit dva programy, které pořádáme pro solo rodiče. První je Na berte dech. Ten také pořádáme opakovaně. Teď zrovna hledáme účastníky do nového běhu, který startuje v květnu. Takže pokud nás poslouchá nějaký solo rodič, kterého by to zaujalo, tak určitě doporučuji, ať se podívá na naše stránky. Program Na berte dech je pro přetížené solo rodiče, kteří jedou na 150% a už jim docházejí síly a potřebují nějak si posílit sebevědomí a uvědomit si, jaké mají silné stránky, a kteří se potřebují zaměřit na sebe, na péči o sebe. A zároveň vlastně hledají třeba i lepší uplatnění na trhu práce a právě nemají to sebevědomí si o ní říct nebo jí zkusit hledat. Takže ten program je dlouhodobý, běží víc jak vlastně déle než měsíc. Pracuje s nimi coach, mají různé jako semináře, workshopy. A vlastně je to program, který jim dodá tu ztracenou sebedůvěru. A potom máme program Objev svůj hlas, ten bude startovat za 14 dní. A ten je takový specifický, to je taková novinka. Ten je pro solo rodiče, ale pro dva. Hledali jsme jako vždycky pár rodičů, kteří chtějí zlepšit něco ve svém okolí, něco jim chybí ve svém okolí, co by chtěli změnit, co by jim usnadnilo život a mají chuť a sílu jako se vrhnout do vlastního projektu a my jim pomůžeme ho zrealizovat. Takže to bude trošku něco jiného než Na berte dech, ale myslím si, že to bude hodně zajímavé, protože máme tam spoustu nadšených účastníků a mají skvělé jako nápady na projekty. Tak jsme zvědaví, jako, jak to dopadne, to je projekt na rok a půl, takže uvidíme, co bude na konci, ale těšíme se na to. No. Držím palce. Máte také program pro
první týdny s dítětem, tak co se ty maminky vlastně učí, nebo co se dozvědí? Vlastně, jste téma, na které se soustředíme jako na, vlastně na to období poporodu. Není to vlastně program, ale vlastně na našich stránkách najdete různé informace, ze kterých můžete čerpat. Vlastně na ty první týdny s dítětem se soustředíme už třeba na našich předporodních kurzech, kde máme kurz o 6 nedělí, o kojení. Takže tam se dá načerpat spousta praktických rád. Co můžu doporučit rodičům ke stažení, tak máme aplikaci Growing, která je pro rodiče dětí do 3 let. A tam je taky spousta skvělých článků, užitečných typů, jak o vývoji dítěte, o výživě, o výchově, ale i pro vyloženě zase pro mámy, pro táty nějaké doporučení, jak se vyrovnat s tou novou rolí. Takže taky spousta inspirace. Super, děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si povídáme o Společnosti pro zdravé rodičovství a Perio a povídám si s Terezou Kochovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplause. Dneska si povídáme o Společnosti zdravé rodičovství, Společnost pro zdravé rodičovství a Perio. A mým hostem je PR specialistka Tereza Kochová. Paní Kochová, vy kromě toho, že se teda věnujete budoucím maminkám, rodičům při rozvodu, rozchodu, tak ale také nabízíte, což je asi pro vás stěžejní, různé poradenství, ať už psychologické, ať už právní, nebo třeba i sociální, na co má třeba maminka nárok, jaké finanční prostředky může žádat od státu a tak dále. Tak jaké všechny ty poradny máte? Tak vlastně naše poradna pro mámy a táty se dá rozdělit na takové dvě hlavní větve, a to je právní poradna a psychologická poradna. A vlastně jak to psychologické, tak to právní poradenství poskytujeme vlastně různě. Taková nejvíc dostupná je webová poradna, kam můžete napsat vlastně kdykoliv a my vám do 7 dnů odpovíme. Ten dotaz může být právě jak z právní oblasti, tak z psychologické. Můžete nám zavolat do právní poradny každý den od 12 do 3. Do té psychologické, což je vlastně ta naše linka pro mámy a táty, tak ta je v provozu pondělky a čtvrtky. A pak nabízíme i osobní poradenství, takže se k nám můžete objednat na právní nebo na psychologickou konzultaci, buď s právničkou nebo s psycholožkou. Takže ta možnost je taková, že můžete buď napsat, zavolat nebo přijít osobně. Děkuju. Co chystáte s organizací v nejbližší době? Nějaké nové programy, kurzy, semináře? Tak chystáme. Tak zmíním, že teď nedávno jsme vydali průvodce zákony pro rodiče, který je ke stažení zdarma. Teď v nejbližší době se chystáme vydat analýzu právě zmiňovaného průvodce porodnicemi. My vždycky ty dotazníky od těch rodiček vyhodnotíme a vydáme takovou souhrnou velkou analýzu, jak se rodí v Česku. Jsou to poměrně unikátní data, která nikdo jiný takhle nezbírá, takže to brzy vydáme. Doporučuji, koho tohle téma zajímá, ať se na naše stránky podívá. Jak jsem už zmiňovala, tak nabíráme účastníky do programu Naberte dech. Brzy budeme určitě znova hledat účastníky do programu Rozchodem rodina nekončí. A ještě budeme vlastně v květnu pořádat poprvé a pak doufám pravidelně nový kurz pro páry, který tady budeme pořádat jako jediný v Česku a na Slovensku. Mm-hmm. Přivezli jsme ho z Ameriky. Tak doporučuji všem párům. Je to určeno úplně všem, ať už jste spolu rok,
10 let, 20 let, tak můžete přijít a naučit se něco nového o vztazích. No. Vy máte také na svých stránkách zajímavý komiks. Mm-hmm. O čem je ten komiks? Tak komiks najdete na našich stránkách zůstáváme-rodiči.cz, které jsou věnované právě rozchodům a mají pomoct rozcházejícím se rodičům najít informace, jak ten rozchod zvládnout co nejlépe, jak se dohodnout. A najdou tam právě i tenhle komiks, který řeší takové nejčastější situace, na které naráží rozvedení nebo rozejití rodiče. Takové ty, jako kdo co bude platit, kde bude to dítě slavit Vánoce, s kým pojede na dovolenou. A vždycky to je rozebrané z pohledu toho dítěte, jak to vnímá, ten jeden rodič, jak to vnímá ten druhý rodič. Je tam popsaný nějaký konflikt a nabídnuté nějaké jako lepší řešení formou dohody. Jaké další informace najdou lidé na vašich webových stránkách, které jsme třeba během toho rozhovoru nezmínili? Tak když vím ty hlavní stránky, vlastně aperio.cz, tak tam jsou ke stažení všechny ty publikace, které nabízíme zdarma. Jsou tam různé rozcestníky podle toho, jakou životní situaci zrovna řešíte. Takže tam pak si podle těch témat, která vás zajímají, najdete ty informace. Jsou tam informace i pro odborníky zase zvlášť. Je tam odkaz na poradnu, pak bych určitě doporučila podívat se i na náš blog, kde také je spousta zajímavých článků. Stránky Zůstáváme rodiči jsem zmiňovala, ty jsou spíš zaměřené na rozcházející se rodiče a pak samozřejmě stránky Průvodce porodnicemi, ty jsou zase určeny těm nastávajícím rodičům. Jak je to vlastně s financemi? Ty kurzy, programy, semináře si zájemci, klienti platí nebo jsou zdarma? Protože třeba ten solo rodič na to úplně asi nemá finanční prostředky. Tady ty podpůrné programy, jako je Na Bertedech, Objev svůj hlas a Rozchodem rodina nekončí, tak ty jsou pro účastníky zdarma. Maximálně je tam nějaký drobný příspěvek třeba na dětskou skupinu v rámci toho Na Bertedech, ale jinak jsou vlastně celé zdarma. Ty předporodní kurzy jsou placené, ale samozřejmě zase díky tomu můžeme provozovat zase nějakou tu poradenskou bezplatnou činnost. Takže je to tak jako pokryté. Ale vy sami určitě potřebujete nějakou finanční podporu, tak kde vám může posluchač, kde vás může posluchač podpořit finančně? Určitě jsme za jakoukoliv podporu rádi, využíváme je právě na chod poradenství, na veškeré ty poradenské služby. Takže pokud by nás chtěl někdo podpořit, tak budeme určitě moc rádi a pokud půjdete na naše stránky aperio.cz, tak tam hned na horní listě najdete odkaz na Darujte, kde najdete rozcestník, jak nás můžete podpořit, jakými způsoby, takže tam najdete všechny informace. A pak pořádáme pravidelné sbírky právě na chod naší poradny. Brzy v průběhu května ji spustíme, tak samozřejmě budeme rádi, pokud se najdou noví dárci, tak jsme vděční za jakýkoliv dar, protože i malý dar vlastně může pokrýt jeden dotaz ve webové poradně třeba, takže jsme za to rádi. Poslední moje otázka, jak se vám daří obecně neziskovým organizacím se teď v ekonomické krizi nedaří moc dobře, tak jak je to u vás? Je to tak, je to náročné a snažíme se fungovat, snažíme se neomezovat naše služby, ale samozřejmě je to náročné, náklady na provoz se zvýšily, to asi všichni zaznamenali, takže nebudu říkat, že jsme úplně jako v pohodě, ale snažíme se to zvládat a neomezovat.
právě ty služby pro rodiče. Tak budu vám držet palce, abyste nemuseli omezovat své služby pro rodiče a jejich děti. Držím vám palce, ať se vám daří s organizací, ať pomůžete co nejvíce rodinám a mějte se moc hezky a snad zase někdy příště naslyšenou. Já taky. Já moc děkuju. Děkuju. Budu se těšit. No a milí posluchači, vy si nezapomeňte další díl pořadu Neziskovky naladit opět příští pondělí od 20 hodin na vlnách Rádia Aplaus. Teď už ale dobrou noc. Neziskovky.